Ahoj, tak já jsem Terka Vaculíková a dělám akrobatické lyžování, jezdím v boulích od 11 let. Boule spadají pod disciplínu akrobatického lyžování nebo pod úsek akrobatického lyžování a je to kopec zhruba 200 až 250 metrů dlouhý, až 280, záleží na kopci, v rozmezí nějakých 25 až 33 stupňů, co se týče sklonu kopce. A je to trať s boulemi, na které jsou dva můstky po trati, takže vždycky závodník jede část trati v boulí, zhruba nějakých 20 metrů skočí, potom jede tu nejdelší prostřední část, skočí na spodním skoku a napojí zase do boulí a dojede do cíle. Hodnotí se tam 50% technika jízdy, kterou hodnotí rozhodčí, 25% skoky, což taky hodnotí rozhodčí, a 25% tvoří čas. Co se týče závodů v boulích, tak od těch 11 let, takže 10 let. A rekreačně jsem začala někdy ve 3 letech. Pamatuju si, že máme doma nějaké fotky, kdy strašně řvu, brečím, protože je mi zima, chci někam do tepla. Ale jsem ráda, že mě do toho rodiče donutili nějakým způsobem a naučili mě lyžovat. To ne, tady v Česku nemáme vůbec postavenou trať, čím jsme trošku v nevýhodě oproti ostatním týmům zahraničním. Takže my se připravujeme kondičně na jaře. Letos se mi teda v létě podařilo jet na sníh, ale normálně skáčeme do vody v Akrobat parku Aleše a Valenty ve Štítech a tam trénujeme nové skoky, staré skoky. Září, říjen bývají v Zermatu ve Švýcarsku a v listopadu jsme většinou jezdili na Kaprun, ale ještě tím, jak jsem teďka změnila trenéry, tak se celkově tady ta organizace změnila, takže loni na podzim jsem byla v Americe, ale letos na podzim jsem tam netrénovala vůbec. My máme chatu v Beskydech, kousek od srdce Beskyd, a brácha tam právě začal s ostravákama jezdit. A tam jsem to viděla úplně poprvé, ale co se týče závodu, tak jsem začala jezdit poprvé za klub Šumper, když už vlastně brácha jezdil za Šumper a trénovali na Černohorském sedle, tak tam jsem se přijela podívat a řekla mi, že nemají žádné holky, nebo možná jednu, dvě, tak jestli bych to nechtěla zkusit, když teďka nic nedělám, tak jsem si to zkusila, vyhrála jsem první závody, dostala jsem takovou pěknou svíčku za to, což se mi strašně líbilo a zůstala jsem u toho už. Do světa jsem se podívala a za to jsem strašně ráda, jsem za to vděčná a nadšená, protože jsem opravdu viděla, můžu říct, téměř celý svět. A je to něco nádherného a rodiče mě podporují, což jsem taky hrozně ráda, protože bez toho by to nešlo. Teď teda řeším to dilema škola nebo lyže, takže příští týden mám 3 předtermíny a doufám, že to nějak zvládnu, abych pak hodno měla od školy klid a mohla se soustředit na lyžování. Tak příprava na jaře a v létě proběhla parádně, jako dobře, to jsem opravdu nečekala, že až takhle by to mohlo být, protože jsem léto strávila na sněhu, byla jsem v červenci na sněhu, v srpnu na sněhu, ale potom jsem se z Austrálie přivezla v září takový docela nezničitelný kašel a kašlala jsem prostě do konce října, což by zase tak nevadilo, ale ještě jsem k tomu přidali nějaký další zdravotní problém, natáhla jsem si šlachu pod kolenem a strašně se to stáhlo, takže v podstatě celý podzim jsem netrénovala. Příští týden teda chci aspoň na 3 dny na lyže, na sníh a potom odletím 26. prosince do Ameriky na závody a doufám, že to nějak vyjde a že si vzpomenu něco na to, co jsem natrénovala v létě. No, teď je to dost těžký předpovídat, když se mi to takhle všechno zkomplikovalo. Takže opravdu nemůžu říct, ani ta nerada říkám dopředu, jak to může všechno dopadnout, nebo nemůže. Vidím. Hlavně jsme tam měli svěťák v únoru, vlastně téměř ve stejnou dobu, jako tam letos bude olympiáda.
A bylo to docela zábavný, no, jakože... Celkově s tou organizací už od začátku, kdy nás vyzvedávali na letišti, tak měli asi hodinu a půl zpoždění, když jsme se dostali na hotel, tak jsme čekali 5 hodin na recepci, než nás našli v systému, aby nás mohli ubytovat. Když nám konečně našli pokoj, aby jsme se ubytovali, tak jsem ještě zjistila, že mi ztratili vlak s lyžema a dovezli ho do jiného hotelu. Takže celý den hladový jsme se asi po 8 hodinách v podstatě dostali na pokoj teprve. A jídlo jsme se taky nemohli nikde koupit předtím, že tam ještě není nic postavené, tak tam nebyly žádné obchody, restaurace, nic, takže jsme tam prostě seděli na recepci hladem a čekali jsme, až nás ubytujou, už mi najdou tašky, věci. A potom to teda už celkem šlo, no, chyběl jim tam sníh taky loni, takže tréninky pořád přerušovali, zhruba po 20 minutách, to pořád popravovali, prolívali něčím, aby to stvrdlo. A ty závody spíš připomínaly takový letní jarní lyžování. No, je to neskutečně, je to úplně něco jiného než normální závody. Ta atmosféra je úplně jiná, jsou tam všichni sportovci ze všech odvětví z celého světa a opravdu člověk si užívá tu událost úplně jinak než obyčejné závody, protože ví, že pro to musel něco udělat, že se tam nominoval, tak už jenom to, že se tam nominoval, tak pro něho něco znamená. Všichni se tam jeho hrozně hezky starají a všichni jsou nadšení a oslovuje se ten sport jako celek, nejenom ta jedna disciplína. Neznala jsem ji, když jsem nastoupala do letadla, tak navíc mě bylo 17 teprve, takže jsem ani moc neregistrovala ty lidi kolem sebe, většinou byly starší teda. A jak jsem nastoupala do toho letadla, tak jsem byla taková zmatená, moc jsem nikoho neznala a až v té vesnici jsem je tak nějak líp poznala, navíc bylo hrozně fajn, že jsme třeba jedli v jídelně a všichni z českého týmu si sedli k sobě, ačkoliv jsme se předtím vůbec neznali, tak tam to najednou probíhlo úplně jinak, všichni se ke mně chovali hrozně hezky. A bylo to, jak kdyby jsme se znali už dřív. Potkala jsem Schwarzeneggera. Tak mám s ním fotku. No. Jinak asi... Já jsem měla radost, že jsem tam poznala jako hodně těch českých sportovců i těch zahraničních. A těch bylo opravdu hodně, takže kdybych je měla všechny vyjmenovat, tak by to bylo nadlouho. Ale jako samotná ta olympiáda je obrovský zážitek. Já jsem nadšená, protože je to obrovský, je to moderní. Je tady spoustu věcí, každý, já si myslím, že každý si tady vybere cokoliv potřebuje. A dneska právě, jak jsem šla tady nahoru, tak jsem byla překvapená ještě víc, jak je to veliký. A všichni tady fungují perfektně, všichni jsou přátelští, se všim hrozně rádi pomůžou, takže já to tady mám strašně ráda, že ta atmosféra je fakt příjemná. Takže lyže mám americké Harty, lyžáky Dalbella, co se týče oblečení, tě mě sponzoruje Nordblanc, helmu mám Bern, skvělá, a hůlky a rukavice Lucky. A brýle Oakley. Tak já moc děkuju všem za podporu, jednak sponzorům, za materiální podporu, za finanční podporu a samozřejmě taky rodině a všem kamarádům, přátelům, kteří mě u toho sportu udrželi, fandí mi a podporují mě, když třeba jsem zraněná nebo nemám úplně nejlepší náladu na trénink. Děkuju.